Rostýl, vy to dobrý den, já jsem Rostýl a dneska si porazíme tohoto. Tak ho zkusíme. Jdeme na to. A nechám vyhrát. A ambush. No, takže jdeme hrát. Půjdeme porazit. Až skončí boj. Půjdeme porazit. Řekni. Až skončí boj. Porazíme. No tak tady tohle je naše babička. Vidíte, jak mlátí naše babička. Tak na tady křičí. Nesím, ale to se nebudeme dívat. Jdeme hrát. No zabít. Vidíme, to je jak jsem ho rychle se zbavil. Vidíte, ani se netrefí a